Vítejte u podcastu Rozbitého prasátka, vašeho odrazového můstku do světa peněz. Od mikrofonu vás zdraví, jako vždy, Jakub, s novou epizodou, kdy budu navazovat na tu předchozí. To znamená na povídání o změně kariéry a o tom, co mi 6 let v IT oboru a v proces miningu jako celku naučilo a co jsem si z toho odnes. Každou tu lekci z tohohle velkého biznisu, z tohohle consultingu, kde jsem 6 let pracoval, se zkusím překlopit do světa osobních financí. To znamená, pokusím se říct, jak fungují největší korporáty na světě, a padnou i nějaký částky, nějaký jména, takže se máte na co těšit. A zkusím přetlumočit a překlopit tu lekci do světa osobních financí. To znamená, pokud a, jsme se snažili jakožto firma a, pomáhat velkým korporátům být efektivnější, lépe nakládat s interními procesy a šetřit peníze, tak si myslím, že spousta těch věcí se dá právě použít i na denní bázi a v zacházení s penězi, s investováním a v osobních financích jakožto celku. Název epizody je, že jsem ušetřil korporátům 2 miliardy korun. Um, nelžu. Je to podle mě i trošičku konzervativní číslo. A protože v oboru jsem strávil 6 let a ten obor proces miningu si prošel za těch 6 let poměrně významným posunem a od implementace technologie a od té chvíle, kdy většině společností stačilo, že došlo k vizualizování procesů jejich interních. Samozřejmě za chviličku řeknu, co to vlastně znamená a postupně se tlačilo čím dál tím více na získávání výsledků a hodnoty z těchto projektů. To znamená, nestačilo pouze vizualizovat, jak firma exekuje a provádí svý interní procesy, ať už je to proces nákupu nebo náboru nových lidí a tlačilo se víc na to, aby z těch, z těch insightů, z těch zjištění Nějaká hodnota, nějaká akce, aby ta firma ušetřila peníze, zefektivnila své procesy a po implementaci takového projektu byla lepší, než když začala. Byl to takový hraniční obor mezi IT, mezi biznesem a mezi datovou vědou, který spočíval v tom, že my, jakožto ten startup, jakožto firma, jsme sloužili jako konzultanti a pro implementaci daného softwaru. Ten software se jmenoval Celonis a pokud jste někdy dělali se SAPem nebo a, nějakým jiným znalostním systémem, tak asi víte, o co jde. A, a, vlastně spočívalo to v tom, že ten Celonis, tenhle ten software, který my jsme měli za úkol implementovat, a dokázal poměrně krásným a přímočarným způsobem vizualizovat, co se děje na pozadí těchto těch ohromných systémů, které využívají největší korporace na světě. Um, abych uvedl příklad, tak si představte, že jste firma Škoda a zpracováváte faktury. Asi vás uh, nepřekvapí, že jako Škodovka budete, budete těch faktor faktur mít uh, stovky tisíc až milionů, miliony ročně. No a uh, to zpracování faktur se může zdát jako přímočará záležitost. Ale těch deviací, těch způsobů, jakým můžou procházet tím s procesem, je strašně moc. To znamená, můžou vám je posílat v tištěný podobě, můžou vám je posílat e-mailem, přes nějaký a, portály, které jsou právě vyrobené pro, pouze na míru toho, aby se a, tam ty faktury nahrávaly. A to zpracování samozřejmě bude taky záviset na různých parametrech, jako je třeba hodnota faktury, nebo typ dodavatele, typ zboží. No a teď si představte, že těch faktur máte milion a... Třeba každá třetí prochází úplně jiným procesem, což je na první pohled docela neefektivní a máte pravdu. No a v ten okamžik my přijdeme, jakožto firma, nebo teď už v minulém čase jsme přišli a v první řadě jsme tenhle ten proces vizualizovali, včetně všech deviací, včetně všech aktivit, ať už je to od vytvoření faktury, po zaplacení faktury, po nějakém třeba upomínání toho dodavatele, aby ji zaplatil. Um, a v podstatě jsme umožnili naším zákazníkům pracovat s těmito daty, aby opravdu viděli, co se děje, aby dokázali dělat nějaké cílené akce, cílené zlepšení na to, aby ten proces byl o něco méně Košatý o něco přímo a Což ve finále samozřejmě znamená spoustu úspor. Protože pokud byste dokázali třeba proces, který má milion faktur, zlepšit co se týče třeba časové perspektivy, to znamená, jak dlouho probíhá a jak třeba časté interakce s lidmi v tom procesu jsou, tak pokud ho dokážete zlepšit o pouhých. 10% nebo o pouhých 5%. Tak v tom měřítku, o kterém se bavíme, což jsou ty miliony faktur. Je to obrovská změna, obrovský zlepšení. A tudíž bylo strašně uspokojující vidět, že i třeba nějaký malý zásah, něco, co se zdálo skoro, skoro nevýznamné, dokázalo mít obrovský dopad na úsporu, na rychlost, anebo na to, Jakým způsobem je ten proces automatizovaný. A tudíž se nám opravdu dařilo um, právě s těmihle velkými korporacemi, a Škodovka ostatně byla jedním z našich, uh, z našich zákazníků, uh, to si říct, nebo rovnou řeknu, že byl asi můj nejoblíbenější zákazník, a to nejenom proto, že to byli Češi, um, tak u těchto korporátů samozřejmě docházelo k obrovským úsporám. Abych vám dal jeden konkrétní příklad, tak uh, šlo o náš asi nejoblíbenější use case, na kterým jsme si udělali spoustu, spoustu skvělých výsledků a zákazníci kvůli nám na tenhle use case chodili. Šlo o čekování, o, O sledování duplicitních padek a duplicitních faktur. Budete překvapení, ale i tyhle velké korporace, jako je, jako je Heineken, jako je, jako je Swisscom, jako je Bayer, Rational, spousta firm, za, s kterými jsem za ty roky pracoval, tak mají problémy s tím, že se jim do systému dostanou a, dvě faktury, které třeba na první pohled nejsou stejné, ale mají za úkol zaplatit tu samou věc. No a, a pamatuju si, když jsem byl takhle jednou ve workshopu s jedním z našich zákazníků z Norska, kde jsme právě technologii na a, vlastně sledování těchto těch duplicitních faktur instalovali. A zákazník měl ten projekt asi, asi tři čtvrtě roku hotový, měl reporty a nepoužíval to. Tak jeden můj kolega řekl, hele, tohle musíme změnit, tak jsme si zorganizovali workshop. A ten jsem vedl tehdy a pamatuju si, jak jsem procházel ty doporučení na ty případné nebo na ty potenciální duplicitní platby. A když jsem kliknul na první, tak jsme se na něj podívali, takhle se nám zobrazila jedna faktura, druhá faktura, no a, a poprosili jsme teda zákazníka, aby se podíval do systému, zda teda naše doporučení je a, true positive, to znamená, zda je opravdu validní to doporučení. No tak zákazník se během toho v workshopu podíval, sdílel obrazovku, a faktura jedna, OK, OK, jdeme se podívat na druhou a ta faktura měla hodnotu 60 tisíc eur, to znamená asi milion a půl korun. No, a během toho workshopu skutečně potvrdili a zjistili, že ty dvě faktury byly duplicitní. To znamená, že najednou během uh, vlastně půlhodinkového kolu, který jsem s tím zákazníkem tehdy měl, tak uh, potvrdili úsporu, nebo alespoň zatím potenciální úsporu, protože samozřejmě musí ty peníze dostat zpátky. A, um, v, ve výši 1,5 milionu korun. A přesně tímhle způsobem jsme potom u těch zákazníků byli schopni vytvářet úspory, a, a ty, ty úspory se samozřejmě pohybovaly v desítkách milionů eur. A proto říkám: Ušetřil jsem zákazníkům 2 miliardy korun a, a myslím si, že to rozhodně není přehánění, ačkoliv na tu hodnotu se tlačí pouze v posledních několika letech. Ten svět proces miningu, jak se ten obor datový vědy jmenuje, mě strašně bavil. A musím říct, že to rozhodnutí mezi rozbitým prasátkem a kariérou v datové vědě a přímo v tom oboru proces miningu bylo dost těžké, protože mě obě kariéry docela bavily. A Podcast, který jsem produkoval během té kariéry, budíš toho důkazem. A pokud by vás zajímal, tak ten podcast, ačkoliv už nevychází, skončili jsme asi po 70 epizodách. Vlastně ve chvíli, kdy jsem už věděl, chci se soustředit na rozbité prasátko, tak začalo být pro mě docela složitý a dělat víc věcí najednou. Nicméně podcast se jmenuje Mining Your Business v odkazech u epizody najdete odkaz. A za ty dva roky, co jsme ten pro podcast produkovali, tak jsme si byli schopní pozvat lidi z docela vysoce postavené lidi, třeba vedoucí datových oddělení z firem jako je ABB, Bayer nebo IKEA. Pokud byste opravdu chtěli slyšet nějakou extrémně zajímavou epizodu, tak si poslechněte tu s IKEA, kdy se bavíme s šéfem datové analytiky o tom, jak oni používají tuhle technologii na to, aby efektivněli procesy. A právě mluví, před, měl jeden konkrétní příklad, um, mluvil o tom, jak IKEA zasílá zákazníkům kuchyně, což jsou uh, objednávky s mnoha různými prvky, s mnoha různými části a kolik problémů u toho vzniká. A on tam mluví i o nějakých číslech a o těch... Um, o těch exponenciálních um, výsledcích toho, jak každá aktivita ten problém udělá komplexnější a komplexnější. A opravdu to byla epizoda, která, když jsem měl takhle hlavu, prostě uh, vůbec jsem nechápal, uh, jak strašně komplexní ta problém může být. A uh, takže určitě doporučím. Um, ten highlight pro mě celý té kariéry uh, v tom proces miningu a ostatně i s tím podcastem Mining Your Business asi není jeden. Napadají mě takhle, takhle dva. Jeden byl určitě, když jsme dělali rozhovor se, se zakladatelem tohoto vědního oboru s Will van der Alstem. Tak to je vlastně otec procesminingu, přiděvá se mu Godfather of Process Mining. A to bylo, to bylo skvělé. Je to jeden z nejcitovanějších um, IT vědců na světě. Um, no a druhý okamžik byl asi, když. Uh, i právě proto, že jsem moderoval tuhle tu show, tenhle ten podcast, tak jsem byl a, osloven celonisem, jestli bych nechtěl odmoderovat jednu přednášku. A, ta přednáška probíhala na největším proces miningovým eventu v roce, který se jmenoval Celosphere. A Během té přednášky jsem spovídal naše zákazníky společnost Heineken o tom, jak právě implementujeme tu technologii proces miningu a velmi konkrétně, jak přistupujeme k pozorování a hledání duplicitních pladeb právě v, v, ve společnosti Heineken. Tak to bylo za mě fakt super. Strašně jsem si to užil a všechno to byly i ty důvody, proč jsem třeba i dlouho váhal a um, nechtělo se mi s tím oborem rozloučit, protože těch lidí, strašně zajímavých a, a inteligentních, který mě opravdu posouvali a inspirovali, a jsem potkal za ty roky opravdu spoustu. No a, a snažil jsem se samozřejmě té komunitě i něco vrátit, protože mě osobně hodně hodně posunula. Z toho světa proces majinku jsem si odnesl hodně a. A o ty lekci se s vámi podělím hned po krátkém sdělení od sponzora podcastu společnosti Portu. Portu je investiční česká platforma, která vám velmi jednoduše a docela levně umožní investovat do indexových ETF fondů. Takže pokud ještě neinvestujete, tak není lepší okamžik, kdy můžete začít než právě teď a proto vás přesměruju na odkaz rozbitéprasátko.cz, lomeno portu, kde začít investovat opravdu můžete. Spousta těch věcí, co dělají špatně ve velkých korporátech a děláme špatně i my během normálního života, Um, tudíž já vždycky pokusím se tu lekci schrnout v příhodě, která mě doprovázela v kariéře a pak se zkusím uh, zamyslet nad tím, jak bych tuhle tu lekci aplikoval na svůj život, případně co bych doporučil vám, uh, jakož nějakou, uh, nějaký poučení z toho korporátního života, co se dá opravdu použít i v denním životě. Takže lekce číslo jedna, začněte zlehka s tím, na čem skutečně záleží. Většina firm, s kterými jsme pracovali, tak měli tu tendenci dělat spoustu věcí najednou. Ať už to bylo od implementace různých technologií, samozřejmě my jsme žili v takovém přesvědčení, že proces mining je to nejlepší, co může jakákoliv společnost dělat. a náš pohled byl trošku, trošku úzký a samozřejmě jsme byli hodně zaujatí a těch iniciativ, co společnosti měli, byly, byly jako desítky, protože digitalizace v tom biznisvětě světě samozřejmě je termín, který se používá, je to spíš takový buzzword, ale pravdou je, že spousta digitalizačních iniciativ v těch společnostech je a proces mining je spíš taková třešnička, která ve finále pomáhá s optimalizací, ale sama o sobě neprodukuje žádný, žádný zlepšení. A, a co jsem pozoroval z téhle pozice konzultanta bylo, že těch iniciativ občas bylo až, až příliš mnoho. A ať už to byly různé iniciativy v té digitalizaci, tak i v tom našem oboru proces mining, kdy se prostě společnosti snažili udělat 10 iniciativ najednou, v každé iniciativě to bylo 15 use caseů a ve finále hrozně rozdrobili síly. Rozdrobili síly takovým způsobem, že se jim nepodařilo dotáhnout žádný ten use case, žádnou tu iniciativu do zdárného konce a všechno se táhlo, což samozřejmě potom má dopad. Na úplně všechny lidi, kteří jsou součástí toho projektu. To znamená na, na nás, jako na konzultanty, na, uh, na ty analytiky uvnitř těch firm, nebo na uživatele, kteří vlastně stojí za těmi procesy a kteří um, v podstatě ty procesy uvádí v pochod. Ono i v tom světě investování je takový uh, oblíbený citát, uh, který zní: This time is different, uh, kdy češtině by to bylo tentokrát je to jiné. Často se to říká právě v kontextu investic toho, že vzniká nějaká bublina nebo je nějaký nový aktivum, nějaká nová akcie, která prostě roste do nebes a všichni říkají, že tentokrát to bude jiný, že ta akcie a, s tím růstem setrvá a bude růst prostě do nekonečna. No a samozřejmě zkušenější v oboru vždycky říkají, hele, to už tady bylo xkrát, nikdy to tak samozřejmě není. A já vlastně tuhle lekci pozoruju i u těch, u těch společností, u těch firm, které právě s tím proces miningem a pracují, a, a najednou si řeknou, tentokrát prostě zvládneme víc věcí najednou nikdy to není pravda. A proto jsem třeba i součástí toho konsultingu, nevymyslel jsem samozřejmě nic světoborného, byla to celkem normální metoda, kterou spoustu konzultantů aplikuje, a, ale šlo o aplikaci takové metody, říká se tomu quick wins, nebo zaměřit se na low hanging fruit, a prostě na nějakou jednoduchou implementaci s velkým dopadem. A my jsme teda, co jsme dělali, bylo, že jsme si napsali ty nápady, co ty společnosti chtěly implementovat, na který problémy v těch svých proceses, procesech se chtěli zaměřit. Samozřejmě, oni to znali nejlépe, my jsme byli pouze a, v roli nějakých lidí, co fac, facilitovali, to znamená, zprostředkovávali tu implementaci. Um, a oni měli za úkol vymyslet ty nápady, na které se chtějí zaměřit. No a co my jsme potom udělali? My jsme dělali moderovaný workshop, kde jsme teda uh, si ty iniciativy a ty nápady zhodnotili a snažili jsme se je uh, vyčíslit uh, z perspektivy úspor a z, uh, z perspektivy složitosti. No a pak jsme si nanášeli na jednoduchý graf, kdy vlastně um, osa X, to znamená vodorovná osa, um, pardon, svislá osa, vždycky se mi to plete, tady ty dvě, um, tady ty dvě věci. A právě byla na tu hodnotu, a ta druhá osa byla zaměřená na tu složitost či jednoduchost implementace. No a vlastně tím zlatým nebo svatým grálem implementace bylo zaměřit se na ty use cases, na ty problémy, co mají největší potenciál na úsporu nebo na nějakou hodnotu a byly nejlehčí v implementaci. A důvod, proč to říkám, je, že velmi podobný přístup se dá aplikovat i v osobních financích. Co tím mám na mysli? Tím mám na mysli opravdu quick wins, to znamená ty rychlé, jednoduché věci, které zvládne každý, které mají opravdu velký dopad na váš život. Um, já se vždycky musím smát, když slyším takovou tu poučku, že byste si neměli vůbec kupovat kafe, protože tím ušetříte 40, nebo dneska už možná i víc 70 korun denně. Nechci tím říct, že to není pravda. Pokud skutečně máte s rozpočtem problém, tak ano, jsou to věci, které vám pomůžou, ale není to žádný velký game changer. To znamená, jenom tím, že si odepřete kafe, tak se na vašich osobních financích a třeba investičních návycích až za stolik nezmění. A ano, znám takový ten graf, kdy se vždycky píše, když tohleto kafe investujete do indexu S&P 500, budete mít tolik a tolik peněz, ale taky nebudete mít tak sladký a sladký život plný kofeinu. <laughs> co tím chci říct je, že místo toho, abyste se zaměřili na nějakou takovouhle maličkost, tak si myslím, že je mnohem lepší se zaměřit na věci s potenciálem mnohem, mnohem větším, které stačí udělat třeba jenom jednorázově. A typicky to může být třeba refinancování hypotéky. Je to jedna z věcí, která momentálně asi není úplně ideální chvíle, ale není to tak dávno, kdy refinancování hypotéky mělo samozřejmě s vědomím, relativně nízkých úrokových sazeb, tak to mělo velký smysl a velký dopad, kdy jste mohli na těch měsíčních splátkách ušetřit i tisíce. To samé další třeba pojištění, ať už jde o povinné ručení na auto nebo domácnost, a kde se tím, že třeba se poptáte několika různých dodavatelů, a tak dokážete vyjednat mnohem, mnohem nižší cenu a ušetřit jako tisíce v podstatě během několika minut. A telefonní operátoři, internet a tak dále. To jsou všechno věci, kde já si myslím, že během jedné, jednoho odpoledne, pokud si tohleto a, projedete, uděláte si revizi všech těchto věcí, co pravidelně platíte a, a zaměříte se především na ty největší položky ve vašich rozpočtech, tak se na nich dá obrovsky, obrovsky ušetřit. A... Přijde mi to smysluplnější a i víc uspokojivější, než se právě zaměřovat na nějaké maličkosti, že třeba ušetříte dvě, tři koruny tam na něčem a táme na tamtom, kde to potěšení a ten dopad není tak velký a většinou vás to stojí i spoustu času. To se vlastně pojí i s investováním, kde občas dostávám dotaz na to třeba. Kdy je optimální okamžik pro DCA strategii? To znamená, kdybyste měli in pravidelně investovat do těch indexů, ať už jste si vybrali jakýkoliv. A opět docházím k tomu, že je to tak bezvýznamné rozhodnutí na tom dlouhém měřítku, A jestli teda investujete v pondělí nebo ve čtvrtek, nebo při poklesu 0,04%, nebo při růstu 1% na tom dlouhém měřítku je to v podstatě irrelevantní. Pokud neinvestujete miliardy korun, pak by možná menší poklesy samozřejmě měly nějaký význam a samozřejmě instituce na tom profitují nějakým rychlým tradingem a tak dále, ale pro normálního člověka jsou to v podstatě bezvýznamné detaily, které jasně, kdyby se zoptimalizovaly, možná by to v tom dlouhém horizontu přihodilo pár tisíc, ale ve finále je to tak málo, že se rozhodně vyplatí víc, spíše se zaměřit na to, že máte správně nadstavené portfolio, že investujete pravidelně a nebo že, jak mi vypadla ta třetí věc, že máte nízké poplatky a že třeba navyšujete postupně tu investovanou částku, kterou si můžete dovolit. Jdeme na druhou lekci, kterou jsem si z dob proces miningu odnesl. Ta se nazývá cesta je cíl. V proces miningu a v oboru data science jsme tomu říkali continuous improvement. To znamená, že nešlo nám nikdy o to, abychom přišli do firmy, udělali jeden zásah do procesu, ušetřili pár milionů eur a pak tu celou iniciativu opustili. Nám šlo o to uh, z mnoha důvodů, uh, abychom tu technologii a ten přístup k postupnému zlepšování, continuous improvement, integrovali do DNA společnosti. To znamená, aby ta firma, která s těmi procesy pracuje a která se teda vydala na tuhle cestu osvojení si technologie proces miningu, tak aby byla schopná s tou technologií pracovat i po tom, co my už nebudeme součástí toho projektu. Samozřejmě těch důvodů, proč jsme to dělali, bylo víc. a Za prvý, pokud pokračují s iniciativou, tak to většinou znamená vysokou šanci na to, že my budeme součástí a budeme mít nějaké projekty a ve finále i peníze. Um, ale v druhé řadě to je samozřejmě o osvojení si toho přístupu, přístupu k neustálému zlepšování a vyhodnocování a vlastně posouvání celé té iniciativy. A ve finále bylo úplně jedno, zda šlo o zpracování faktur nebo výrobní proces a nebo třeba zpracování HR žádostí těch procesů, který jsme dělali, byla celá řada. A, ale šlo o to, aby si opravdu ty oddělení, ty týmy, s kterými jsme pracovali, osvojili ten přístup, kdy jsou v pohodě s tím, že se něco zlepší, ale že to není konec cesty. Že zkrátka po každém zlepšení přijde nějaký okamžik, kdy samozřejmě si všichni poplácají po zádech, řeknou si, jo, tohle to bylo skvělý, jsme rádi, že jsme do toho šli, ale tím ta cesta samozřejmě nekončí, protože těch věcí, co se v těch procesech dá zlepšovat, je ohromný množství. Nehledě na to, že když si přestavíte nějaký systém a opravíte třeba jednu část, tak se najednou rozhodí ta druhá část. A je to takové neustále vyvažování a balancování dost komplexního systému, které samozřejmě stojí spoustu času, spoustu práce a trufnu si říct, že nikdy není hotovo. A že i společnosti, které třeba dosahovaly na obrovskou míru automatizace, což pro některá oddělení samozřejmě bylo bylo cílem, aby třeba ty faktury a zpracování jich nemuselo vůbec procházet lidskými rukami a typicky to byli třeba operátoři a mobilní Pracovali jsme se švýcarským operátorem, který právě tohle měl za cíl a chtěl, aby ty faktury od těch zákazníků, to znamená taková, taková ta inkasa a tak, aby to vůbec nemuseli lidi vidět, aby to všechno fungovalo jako dobře namazaný systém. Um, tak i tady ty systémy samozřejmě s příchodem novou technologií, uh, novými problémy, novými procesy, tak občas potřebují zase skalibrovat a upravit a pochytat všechny ty problémy, všechny ty chyby a zase zoptimalizovat. No ale chce v osobních financích asi vás nepřekvapí, že ten přístup je úplně stejný. Já jsem nedávno psal post o tom, jak mi finanční nezávislost a honba za ní zlepšila život. A opravdu významným způsobem mi zlepšila život. A už to pro mě dávno není pouze usilování o tu pomyslnou finanční nezávislost a samozřejmě bych na ní rád dosáhnul. A s současným přechodem na jinou kariéru, to možná o pár let oddálím, ale je to v pohodě. Protože mě ve finále mnohem víc baví ta cesta. Ta cesta, kdy se. Uh, neustále zlepšuju, vymýšlím něco novýho, um, samozřejmě se mi třeba zlepšuje uh, a zvyšuje hodnota portfolia, uh, zvětšuje si obor, uh, rozhled v investicích a tohle to mě hrozně baví. A samozřejmě uh, není to to investování a starost o osobní finance a vlastní finanční situaci nebo třeba kariéru, není jednorázovou záležitostí. A proto... Jsem velký fanoušek adopce toho mindsetu neustálého zlepšování. Mě osobně to baví. Samozřejmě, pro někoho to může být trošku hraničící s nějakou psychopatí, nebo že jsem úplný magor, protože mě pořád zajímá, jestli to, co dělám, jestli to dělám optimálně, jestli to dělám správně a jestli třeba není nějaký lepší způsob, jak to dělat. A je jedno, jestli jde o podnikání nebo o investování a nebo ostatně o, o životní styl. A v podstatě teda ta lekce, co jsem si z tohle velkého světa korporací odnesl, je taková, že byste se neměli úplně srovnávat s ostatními nebo usilovat o jedno Jednu jedinou investici, která změní váš život, nebo o tu finální částku, ke které se třeba upírá váš zrak, ale spíše na ten samotný proces. Na to, zda jste třeba na tom lépe teď, než jste na tom byli před rokem. Zda jste spokojenější, zda rozumíte tomu, co v, v investicích děláte. Více než jste tomu rozuměli dříve, anebo zda pokud máte opravdu nějaký cíl, ať už je to finanční nezávislost, ať už je to nějaká hodnota portfolia, anebo třeba vlastní nemovitost, tak zda se k tomu cíli blížíte, stojíte, anebo se naopak oddalujete. A pokud se oddalujete, nebo se vám nedaří na ten cíl dosahovat, tak bych si samozřejmě položil otázku, proč tomu tak je. A zda teda nemusíte nebo nemůžete udělat něco jinak, um, to znamená vyhodnotíte, vyhodnotíte situaci a zda nemůžete dělat něco jinak, abyste se k tomu cíli samozřejmě přiblížili. Ta cesta za finanční nezávislostí a oso, ostatně celá ta cesta uh, v investicích a v oboru peněz by prostě měla být i zábavou. Um, být fixovaný na Excelovské tabulky je strašně, strašně nebezpečný. Já jsem si tím taky prošel, protože to trošku ubírá tu radost z té cesty. A může se stát, že pak někdo rozpije stavu, kdy není ani schopnej si udělat z těch peněz radost, a sáhnout do části toho, toho, tý hromádky, toho vajíčka, který se tam postupně hýčká, aby jednou prostě a, vyrostlo. A, a to není žádná zábava. A, sám jsem s tím trpěl a měl jsem s tím problémy a, teď samozřejmě budu asi do úspor muset sáhnout s přechodem na novou kariéru a není to jednoduchý, ale je to něco, s čím se prostě musím naučit žít a popasovat. A tudíž um, ta cesta je cíl. Třetí lekce. Na procesech záleží. To asi spíš uh, souvisí s tím proces miningem, asi jsem se chtěl trošičku hlavně vytahovat, než že bych chtěl uh, vás poučovat, uh, co dělat se svými financemi. Um, ale mě to hrozně bavilo, hrozně jsem si uvědomoval, uh, jakou sílu má dobře, probíhající proces, to znamená, pokud v něm nejsou žádné boty, žádní problémy, žádný prostě uh, ne nedopatření, které by z nich dělali uh, problémový proces. A viděl jsem to nespočetněkrát během té své práce v proces miningu, ať už to byly třeba nějaký boti, co si navzájem přeposílali e-maily sem a tam. A to bylo jako fascinující tohleto vidět v těch datech, nebo to byly třeba nějaký problémy v kmenových datech, to znamená, když třeba zákazníci chtěli vystavit objednávku na nějakého dodavatele a ten tam měl chybu v účtu a oni těch objednávek vystavili třeba 10 tisíc za rok, no a pak po každý musel nějaký uživatel manuálně opravovat tu chybu. A protože těch uživatelů, kteří tu chybu opravovali, bylo třeba několik, několik desítek, tak nikdo nebyl úplně s to tu chybu nahlásit, aby se třeba opravilovala. A tohle to ve finále stálo ty společnosti strašně, strašně moc práce a potažmo samozřejmě i peněz. My jsme o téhle problematice se svým s mým kolegou a spolumoderátorem podcastu Mining Your Business dokonce dělali epizodu podcastu a ta se jmenovala Root Cost Analysis. Dokonce jsme díky téhle epizodě vyhráli um, Edward, uh, teda pardon, um, cenu, byla to Award Analytics, něco takového. Zkrátka jsme byli oceněni za to, že to byla nejlepší epizoda podcastu v oboru analytiky uh, Bohužel nevím, jak široké bylo to pole, z kterého se vybíralo. Ale ocenili nás, protože my jsme vlastně v té epizodě vysvětlovali, jak diagnostikovat problém v procesu a jak vlastně najít tu samotnou příčinu. A tam jsme třeba zmiňovali metodu pěti, pěti proč, five whys, To znamená, když máš nějaký problém, tak se zeptat, proč třeba proč uh, každý měsíc nejsem schopný odkládat peníze. Um, když si odpovím, tak se zeptám proč a zase a jdu vlastně do toho samotného úplního detailu, um, <kým> proč se děje to, co se vlastně děje a snažím se hledat ty příčiny. A Důvod, proč o tomhle mluvím a proč si myslím, že to má vztah s osobními financemi je takový, že... Spoustu věcí, co třeba můžeme dělat a děláme ve svých životech, tak nemusí mít úplně smysl, anebo je děláme opravdu neefektivně. A tudíž zaměřit se na ten proces, zda vůbec to, co děláme, dává smysl, může v určitých situacích pomoci. A když jsem přemýšlel o nějakém příkladu, který bych tady uvedl, tak mě napadl příklad se zaměstnáním, který třeba nemusí být úplně dobře placený. A do kterého dojíždíte třeba hodinu denně, jenom cestou tam. A já jsem o tom přemýšlel, a vlastně jsem si teda vyčíslil, kolik by to stálo času za rok. Neberu v potaz žádný dovolený, je to takový hrubý výpočet. A pokud dojíždíte do práce hodinu denně tam a hodinu denně zpátky, tak vlastně denně ztratíte tím dojížděním dvě hodiny. Pokud se u toho dojíždění posloucháte podcasty rozbitého prasátka, tak řeknu, nic neměňte, pokračujte s dojížděním do práce jedné hodiny a já slibuju, že budu dělat taky nějaký další epizody, aby vám to hezky vyplnilo to dojíždění. No ale pochopitelně to je spousta času, který vám nikdo nevrátí. Um, tyhle ty, tahle ta jedna hodina na cestě uh, vám zabere dvě hodiny denně, deset hodin týdně, čtyřicet hodin měsíčně a 480 hodin ročně. Neuvažuji dovolený. 480 hodin to je 20 dní. To je opravdu 20 dní čistého času, co by vám dojíždění do práce zabralo. A samozřejmě si můžete položit otázku, o co přicházíte tím, že v podstatě vyměníte kvůli zaměstnání 20 dní z roku pro to samotné dojíždění. A otázka by samozřejmě zněla: stojí mi vůbec takovýhle zaměstnání za to, abych tam dojížděl? Um, kalkulujete například s tím časem v tom finálním uh, finančním ohodnocení, to znamená, pokud dostáváte mzdu a uh, já nevím, 40 tisíc měsíčně nebo 50 tisíc měsíčně, tak jestli ta mzda uh, opravdu vyváží a pokud ji rozprostřete i právě na to dojíždění, tak jestli vyváží právě tuhletu perspektivu. A pokud ne, um, je nebo máte možnost najít si třeba i méně placenou práci, která bude ale výrazně blíže vašemu bydlišti? To znamená, ušetříte těch 20 dní ročně na větší efektivitě. A to jsou přesně ty otázky, které ve finále mají mnohem větší dopad na váš život. Ne vždycky musí být jenom monetárního rázu, ale právě i toho časového. A zase záleží tedy na tom procesu, dělám to, co dělám efektivně. Ano, ne, a pokud ne, dá se to dělat uh, lépe. Druhý příklad, který mě napad bylo uh, s tím, že někomu nezbývají peníze na investování. A kdybyste právě potom postupovali podle toho scénáře pěti proč a ptali se, proč mi nezbývají peníze na investování, tak se odpovíte třeba, protože málo vydělávám, proč málo vydělávám a tak dále, a tak dále. A jdete vlastně do toho jádra a toho samotného problému. Samozřejmě musíte být otevření té změně a otevření tomu, že třeba to, co děláte, tak neděláte úplně nejlépe, jak se dá. V podstatě byste zjistili třeba, že neposíláte peníze na investice proto, protože to nemáte zautomatizované, což je přesně něco, nějaký proces, který se dá strašně jednoduše vyřešit právě třeba nastavením trvalého příkazu. A nebo třeba investovat ve chvíli, kdy vám přijde mzda a nikoliv až na konci měsíce v závislosti na tom, kolik vám zbývá. A jsou to právě Tahle malá zlepšení, tyhle malé improvementy, které v konečném důsledku můžou znamenat obrovskou obrovskou změnu k lepšímu ve vašich životech. Lekce číslo čtyři, měřit, měřit, měřit. Uh, už jsem o tom mluvil několikrát, já jsem s tím měřením trošku posedlý i v podnikání a teďka vlastně s rozbitým prasátkem mám prostě jeden obrovský spreadsheet, kam si píšu všemožné metriky zásahu, poslechu, revenue a tak dále. Mě to baví. Samozřejmě mám i nějaký cíle a pomáhá mi se to držet a právě té trajektorie toho, toho zlepšení. A pokud na ty cíle nedosahuju, tak samozřejmě vyhodnocuju, co dělám špatně, co bych měl dělat jinak, abych na ty cíle dosáhnul. A důvod, proč o tom mluvím, byl takový, že spousta firm, spousta týmů, s kterými jsme pracovali, neměli žádné cíle. To znamená, fungovaly. Byli spokojení s tím, jak to funguje, protože samozřejmě nikdo nemá rád změny, věci byly zaběhnutý, nikdo jim neříkal, co má jak dělat. A ten status quo, který měli, jim vyhovoval. A já se vlastně ani nedivím. Um, je strašně snadné upadnout do takového pocitu uspokojení, že všechno je dobrý a není potřeba se snažit. Ale právě ty cíle. Pomáhají vytvářet nějaký, uh, nějakou trajektorii zlepšení, pomáhají vlastně vás um, držet na cestě k tomu zlepšení. A, a absence je zkrátka velký problém. Um, abyste měli cíle, tak samozřejmě musíte to, co děláte, měřit. A zase se vracím k těm metrikám. A ty metriky můžou být všeho druhu. A je to prostě. Um, vaše hodnota portfolia nebo třeba vaše mzda, to, kolik jste schopni ušetřit. Vždycky říkám, že osobní finance jsou strašně relativní a spíše než na absolutní částky byste se měli dívat na relativní částky, to znamená, Kolik, z procent, kolik procent z vaším mzdy jste schopni ušetřit a, a je to třeba více než v předchozím roce, zvyšuje se vaše životní, vaše životní výdaje za tím, co třeba mzda ne, a nebo pak můj oblíbený, oblíbený ukazatel, oblíbený KPI, který jsem si zavedl do svých šablony, a je pocit štěstí takový, říkám tomu, index štěstí a není to nic jiného než vyjádření toho, jak se v ten aktuální okamžik cítím ohledně svého života, ohledně své finanční situace a samozřejmě jsem rád, když je to všechno v zelených číslech a ideálně na vysokých hodnotách někde mezi devítkou, desítkou. Ne vždycky to tak je a ne vždycky to tak bylo, ale právě je to zase nějaký indikátor toho, že Ačkoliv třeba roste hodnota portfolia, tak můj index štěstí je někde dole a já bych se teda měl ptát sám sebe na otázku, proč tomu tak je. Pátá lekce je to o Docela se mi líbilo, když jsme s těmi firmami pracovali a byli hrozně nadšený z toho, že teďka budou používat super technologii, o který se prostě mluví v oboru a která je prostě sexy je nová, vypadá dobře. Um, pak to implementovali a zjistili, že jim to vlastně vůbec nefunguje. A problém samozřejmě nikdy nebyl v technologii, protože technologie v této době už je ověřená, je prostě otestovaná a ví se, že pokud je nastavený systém kolem té technologie a všichni vědí, co mají dělat, tak je možné tu technologii využít na zlepšení. A samozřejmě, keyword v této v větě, v tomhle tvrzení, je právě slovo systém. Um... Jak se ta technologie vyvíjela, tak samozřejmě i akademici si čím dál tím víc kladli otázku, jak můžou ty korporáty správně operovat, aby získávali maximální hodnotu a vznikaly studie, které už nebyly technického rázu, ale spíš toho biznisového rázu a padaly tam slova jako center of excellence a nějaký champion a tak dále. A ve finále šlo teda o to, že se musel vytvořit dobře fungující systém, samozřejmě s ohledem na potřeby toho oddělení té společnosti a, a na možnosti samozřejmě té společnosti tak, aby pokud možno fungoval. A to mě samozřejmě přivádí k tomu, že je to všechno o lidech, protože lidi jsou součástí toho systému a ve finále jsou to lidé, kteří rozhodují o tom, že ta technologie bude úspěšná nebo nikoliv a, a nikoliv ta technologie sama o sobě. Um, můžete mít nejlepší investiční nástroje, můžete mít prostě uh, generative AI, která vám pomůže s psaním textů. Ale pokud tu technologii neumíte použít uh, nebo ji neumíte zasadit do svých procesů, už zase používám to slovo proces, tak aby vám ulehčovala práci, tak je vám ta technologie úplně k prdu. A proto si myslím, že je, to, že je to prostě hodně o lidech a o tom, jak se k tomu staví, jak jsou ochotní přijímat změny, ochotní se učit novým věcem. A v podstatě v těch investicích to je úplně stejné. Um, mluvil jsem, už jsem zmínil sponzora podcastu Portu, což je prostě technologie, která vám umožňuje fakt jednoduše investovat do pasivních indexových fondů. Um, Technologie existuje, dá se používat, je jednoduchá, je pochopitelná, ale pokud ji nepoužíváte nebo nemáte přesně nastavený ten jeden trvalý příkaz, kterým byste posílali peníze do svých spořicích, teda, pardon, investičních účtů, tak je vám úplně k ničemu. Um, to znamená, že já vždycky říkám, že největším rizikem jsou investoři sami sobě to znamená investoři ve finále dělají ty chyby, ne úplně tak technologie, a že a, ty chyby potom pramení ze z nějakých behaviorálních zkreslení nebo ze špatného rozhodování, a, z toho, že se prostě neřídíme plánem, tak jak jsme si ho a, nastavili, a že teda ve finále chyba není třeba v tom investičním přístupu, Um, nebo v té samotné technologii, v podkladových aktivech nebo nástrojích, do kterých investujete, ale většinou je to právě chyba, chyba v nás. Um, co hodně pomáhalo i těm korporátům, a ostatně si myslím, že to může pomoct i vám, je um, nějaká interakce s lidmi, kteří jsou na podobné cestě. Takže samozřejmě v těch korporátech vznikaly komunity, vznikaly tam přesně ty center of excellences, kde pracovali lidi, kteří k tomu tématu měli blízko a měli ambici a chuť to téma posouvat dál, vzdělávat ostatní a myslím si, že v investování to platí úplně stejně. A mám vždycky velkou radost, když vidím, jak se třeba zvětšuje facebooková skupina Finanční nezávislost CZ, um, ale jak si třeba uh, poměrně umírněně a kultivovaně lidi baví o financích na, na Twitteru a na jiných sociálních sítích. A ten lidský faktor samozřejmě obrovsky pomáhá a jsem přesvědčený o tom, že a pokud máte třeba problémy, otázky a připojíte-li se do nějaký komunity lidí, kteří se v tom problému už samozřejmě pohybují třeba díl, tak vám a pomůžou, a díky tomu získáte i třeba nějaký sebevědomí a ve finále i třeba nějaký kamarády. No, a šestá lekce, poslední lekce je osobní odpovědnost. Ta úplně nesouvisí s tou kariérou, a nebo respektive s těmi aktivitami, které jsem při té kariéře dělal, ale spíše o mém vlastním přístupu k té práci. Já jsem začínal před těmi šesti lety jako juniorní datový vědec. A, jak jsem říkal, Neměl jsem absolutně tušení, co to vůbec znamená, co ta práce bude obnášet, a neviděl jsem nic o proces miningu, neviděl jsem nic o business procesech, neviděl jsem, co znamená ERP, co to je SAP a tak dále. Takže opravdu, um, kdybych na to koukal zpětně, tak bych se asi dneska ani nenajal, uh, ani bych se nevzal do toho zaměstnání. Ale. Vždycky jsem si říkal, musím tu práci dělat prostě tak nejlíp, nejlíp, jak, to, jak to dovedu. A bral jsem zkrátka osobní odpovědnost za rozhodnutí, za, za vývoj těch projektů, za to, jak k té práci budu přistupovat. A Troufám si říct, že to byl ten hlavní důvod, proč se mi podařilo udělat poměrně dobrou kariéru v tom proces miningu. Opravdu ke konci jsem vedl tým pěti lidí, kancelář v Praze a byl jsem v té hier hierarchii naší firmy poměrně vysoko, což mě samozřejmě bavilo, koho by to nebavilo. Ale bylo to právě způsobeno dlouhodobě tím, že jsem k té práci, přistup práci přistupoval odpovědně. Že jsem se nebál, třeba udělat nějaký rozhodnutí, nešel jsem za vším nebo se vším za svým šéfem, aby prostě uh, mi řekli, jsem udělat tajto nebo tajto. A zkrátka jsem bral tu zodpovědnost, uh, proaktivně jsem třeba vyhledával nějaký lidi, abych si s nima uh, o něčem pobavil. Uh, a ne, ne vždycky jsem třeba hledal. Nějaký, nějakou míru odměny za to nebo nějaký, nějaký profit, ale prostě, že mě to třeba téma zajímalo. A samozřejmě, to, že jsem dělal podcast během toho hodně pomohlo, protože ten podcast mi otevřel spoustu dveří a i díky němu jsem poznal spoustu zajímavých lidí, který bych bez toho podcastu velmi pravděpodobně nepoznal. Ale zase, když se vracím k té odpovědnosti, tak ten podcast. Mně nikdo nenutil, abych ho dělal. Vlastně to byl můj nápad. Oslovil jsem s tím právě svého kolegu, s kterým jsem si ten podcast strašně, strašně užíval a bez něj by to taky nebylo tam, tam kde to bylo. Ale uh, bylo to vlastně rozhodnutí, který jsem řekl: pojďme do toho, uh, bude to sranda, něco se naučíme, what's, what's to lose, že jo. A co tím chci říct, je, že i v těch osobních financích a v těch um, finančních životech uh, je ta lekce asi taková, že a teď si dostaňte cokoliv vás napadne, že něco nemůže za vaše postranní životy. Um, to zní teda hrozně, <laughs> nechci, aby to znělo moc přísně, ale ty výmluvy uh, dokáže mít úplně každý a uh, i já často sklouzávám k nějakému výnění, uh, vynění, obvinování nějaký eventuality v životě, proč se třeba, proč třeba uh, se neděje tamhle to, když jsem udělal tohle a tak dále. Uh, je to zbytečný. Myslím si, že tu odpovědnost k vlastnímu třeba důchodu budoucímu, a k tomu, abychom se měli dobře, k tomu, abychom byli spokojení v tom finančním životě, máme každý především sám za sebe. A vymlouvat se třeba na to, že je v Česku vysoká daň, nebo že nám zvedli daň z nemovitosti, nebo že prostě nemám geny na matematiku a tak dále, že je to zbytečný a v ničem vám to nepomůže. Proto si myslím, že nejlepší službu co sami sobě všichni můžeme udělat je zkrátka brát osobní odpovědnost za to jak k tomu životu přistupujeme, jak k těm financím a investování přistupujeme. A pokud dojdete k názoru, že investování pasivně není nic pro vás a že byste radši investovali do nemovitostí nebo že vás baví krypto, ale vezmete tu odpovědnost za to rozhodnutí, tak je to Úplně v pohodě. A přesně o to ve finále jde. A myslím si, že ve chvíli, kdy uděláte tady ten, um, tady ten myšlenkovej posun. Kdy se opravdu řeknete, že všechno je hlavně na vás, jestli vybudujete kariéru, jestli uh, vystudujete vysokou školu a tak dále. A vezmete tu odpovědnost za to, že to dotáhnete až do toho cíle, tak uh, i kdybyste na to nedosáhli, tak uvidíte tak drastickou změnu v v tom vašem chápání života, že nikdy nebudete hledět zpátky a říkat si, a jo, prostě nedařilo se mi, protože za to mohl tamhle ten člověk nebo támhle ta okolnost. A to je strašně osobozující a brát tuhletu absolutní odpovědnost na sebe je prostě úžasný. Tím končím uh, povídání a lekce, který jsem si odnesl z uh, proces miningu. Doufám, že vám to přineslo taky něco zajímavého. Kdybyste měli nějakou otázku, tak mi určitě napište na info info.zavináč.cz. Um, jsem skoro říkal, jestli bych tu epizodu nepojmenoval řídit osobní finance jako firmu, ale uh, nebudu tady využívat tady ty keči uh, názvy, které mají trošku jinou konotaci, než jakou bych já chtěl. Každopádně díky moc za poslech a my teďka půjdeme do bonusové části na Hero Hero, kde si sám sobě položím otázky z horkého křesla, které normálně pokládám svým hostům. Každopádně díky moc za sledování téhle epizody v trošku novém, jiném setupu z kanceláře a doufám, že se vám líbila. A mějte se krásně, odebírejte kanál Rozbitého prasátka a naviděnou a naslyšenou za týden u další, ne epizody podcastu, ale videa na YouTube. Mějte se krásně a ahoj.